oni jsou tiché tady tyto 50, to je větší, to je. Akorát bych to řekl, že to bude více jednoznačné, lebo ta 60, co spadla, tak... On vlastně vyhrál první závod. No, a jen tam jela druhá, byl druhý, duším vtedy. Jak máš autíčko na dálkové ovládání, ne? No, to tam drhne. To je motorkové, ale. Jaký klid je. Ten je to nějaký mladý ještě, nováček.